Gesundheit! Vítejte, dneska je NKH Filmy fotit epický fotky na jižanský trička. Jedeme do Hradce a budeme pozovat jako medolové. Já, Ondra a Tomáš. Yes, quite! Takže budem fucking America. Guys, I think we're not in Kansas anymore. And then, fuck my sister. Fuck her right in the pussy. God damn it, Norman. Well, there's a building. There's another. God damn it. Jakoby takhle couvni doprava. Takhle. Jde na druhou stranu právě. Jde tam odsaď ve světlo, že? Jakoby... No nic, hele, tak když už ho máme takhle, že mi stejně bude potřeba fotky jak z korby, tak jako čumák. Tak to budeme takhle a pak to otočíme. No, no, stejně budeme dělat fotky jak ze zadu, tak ze předu. Okay. Tak to budeme takhle teďko a... Takhle, zamanévrujem. That's right, epic shooting. No já bych řekl, že ještě lehkej, hele. Takhle. No, ještě to nechat asi původně, vy. No. Ty vole, ne, no. Teďka doma ještě už má MG42, když jenom se v modlice. Jo, to je akropený, nebo? To je potovejška.